Strana 12, cvičení 3C, přečteme si zadání, narýsujte úsečku EF. Délka úsečky EF rovná se 9 cm, sestrojte kružnice, kružnici T se středem E poloměrem 30 mm a kružnici U se středem F a poloměrem 4 cm. Tak čím začínáme? No jako vždy, náčetkem. A jedeme znovu do zadání, abychom všechno ze zadání zadali do náčrtku. Tak délka úsečky EF 9 cm, tak to je docela dlouhá, tak já to trošku udělám i další. Krajní body E, F a zapíši si tady, že měří 9 cm. Kružnice T se středem E a poloměrem 30 mm. To jsou 3 cm, tohle má 9, tohle by bylo 4,5, tak to je asi někde tady. Takže takhle, taková nějaká kružnice. A ta se nazývá T, má poloměr 3 cm, když je to 30 mm, a kružnice U se středem F 4 cm. Tak jak jsem říkal, do poloviny je to 4,5, tak to je taky menší, než ona bude. Než do poloviny, ta bude trošku větší, ale 4 cm u. Hele, tyhle dvě kružnice se jen vůbec nebudou dotýkat, ani protínat. Takže konstrukce. Konstrukce, přivoláme si pravítko, 9 cm, abychom měli na rýsování trochu místo. Tak, to si myslím, že by mohlo odpovídat. Přímá čára, krajní bod E. Přikládám nulu, měřím, naměřím, nemám tam nulu přesně. Ještě to musím poposunout. Tak, teď 9 cm, tak to odpovídá. Krajní bod F a teďka kružítko nám pomůže. 9 cm byla délka, ale 3 cm je poloměr kružnice T, takže zapichuji k nule, do kružítka dávám 3 cm, pravítko na chvíli stranou, nehnu s nožičkami, aby se mě to nesevřelo. Tak, tato kružnice T má střed v bodě E, narýsuji, vrátím a teďka 4 cm kružnice. Tak. Jo. Teď už ji dám pryč. Tak, zapichuji do F, protože to je střed kružnice U. Tak, narýsováno. Ještě, abych nezapomněl popsat kružnice, kružnice T, kružnice U. Tak, zápis. Tak, narýsovali jsme kružnici T se středem E, poloměrem 3 cm a potom ještě kružnici U se středem F a poloměrem 4 cm. No a zjistili jsme, že kružnice kružnice T, U, fuj, to není hezký, se neprotínají, ne pro ani nedotýkají, ne do tí tak tohle bylo asi z, té, z toho cvičení 3, asi nejlehčí, takže doufejme, že se vám i tohle povede.